No, takže přátelé, sobota, 9. hodina odbyla a já se samozřejmě vydávám do placu. Naštěstí přestalo pršet, protože doteďka docela i slušně pršelo. Zas místo toho začalo brutálně foukat, takže to tady lomcuje vším, lidem to zhazuje věci ze stolku. Přátelé, vítám vás všechny na procházce Pleším trhem. Pleší trhy u Elektry máme ku podivu stále otevřeno. Ku podivu těm, kteří nechápou, jak je to možné. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj. Kteří nechápou, jak je možný, že pořád jedeme. Takže přátelé, jedeme jedním slovem. No, prodejců je tady dneska samozřejmě ještě méně než minule. Jednoduché vysvětlení, protože poslouchají zprávy, čtou noviny a ve zprávách nenazývají věci pravými jmény. Proto si strašná spousta lidí myslela, že je zavřeno. Přátelé, nikomu bych nepřál páteční den, takový, jaký jsem měl já. Telefon za telefonem, 10 hodin, už jsem měl skoro 400 telefonů. Všichni se mě ptali, jestli máme otevřeno, že v televizi řekli ve zprávách, že všechny trhy mají zavřeno. Takže tamto v těch zprávách pouze nenazvali pravým jménem. Zavřené jsou tržnice, tržní místa, tržiště, veletrhy a já nevím, jak se tomu ještě všelijak dá říct, ale trhy k uspokojenosti všech těchto prodejců, kteří vlastně jenom díky tomu ještě stále neskončili před kostelem na ulici. Ahoj, ahoj. Takže trhy prostě jedou dál, přátelé. Jsem zdravej, jestli dneska po tom všem, co se teďkom děje, nebudeme mít opět majákový povstání před turniketama, ale víte, že mám pro strach uděláno, takže se toho nebojím. Tak přátelé, já myslím, že jsem vám řekl dost teď pro začátek. Těch prodejců tady je tak málo, že se krásně můžeme kouknout na každé to prodejní místo. Samozřejmě odbyla nějaká 8. hodina. Ahoj, ahoj Liborku, ahoj, ahoj. Můžeš pozdravit pana Škrabálka, hele. A pana Berana, Míru a Chušku. Tak jo. Všechny, co tady zlobíme. Nezlobíte, kluci, nezlobíte. Měj se krásně, ahoj. Takže přátelé. To byl, ahoj, ahoj, zdravím. Takže to byl Liborek Kučera, prosím pěkně, vy, kteří ho znáte jenom z těch komentářů. Tak tak to vypadá naživo. Já teda taky se pustím do nějakého to pozdravování, ať vám není smutno. Dobré, zdravím. Ať vám není smutno. Já nevím, začneme od východa, Šíravou nebo Zenice. Já nevím, kde teďko momentálně, ahoj, kde teďko momentálně máme mistra. Takže zdravím, já nevím, to byl myslím pan Mikula, že jo. Pak jedeme Bratislavu, nějaký Košice, Perník, zdravím Vary, zdravím, doufám, že už i Albrechtice, ani jsem si nevšiml, jestli jsou tam taky vzhůru. Jinak Miláčku, všiml jsem si, že jsi tady, akorát jsem byl tak rozjetý, že jsem tě nestihl pozdravit. Takže dobrý ráno. A co jsme, kde jsme? Liberec. Minule jsem zapomněl dokonce na Rychnov, takže zdravím Rychnov, zdravím Ostravu, zdravím Dycký most. Přátelé, je vás masakr, Jeseník už tady jede, letí, paráda. Tak ahoj, ahoj. Takže vidíte, přátelé, počasí hnusný. Fakticky tady ještě před 10 minutama pršelo, tady zdravím do Chebu, hele přátelé. Pardubice, jasně, nevynecháme, dneska si dám záležet, Kraslice, dneska není sníh, takže na to vidím. Zdravím tady do Karlových Varů. Přátelé, taky vám tam všude prší, nebo máte někde ještě nějaký snížek? My jsme tady včera měli tolik sněhu, že jsem si řekl, že budeme celou noc odhrnovat. No ale ono celou noc pršelo, takže všecek sníh zmizel.
Nemáme tady dokonce ani ty hromady, které jsme nahrnuli minulý týden. Což je na jednu stranu dobře, na druhou stranu zase vidíte sami, že prostě to není zrovna příjemný tady běhat mezi loužema. Prolejci s tím mají taky trable, tak když do toho začíná ještě foukat, tak jim to odnáší plachty, takže jim to pak dvojnásob zmokne, spadne, zašpiní. Tady smržovka, taky přeji krásný den beze sněhu, dívejte se na to, Sokolov. Přátelé, nezávidím těm, co tak jako my si jedeme v Lešák, tak oni jedou vlastně vleky, horské tyhle ty hotely, tam to musí být ještě horší, protože tam ten sníh za barákem mají a nemůžou ho využít. No, Včko máme roztažený, tady koukám až skoro na konec. Musím koukat, abych neťáp do nějaké louže, když to je docela těžký. Těch louží je tady bambilion. Tak, ahoj chlapci. Jenom namátkově, kde pak vy máte desinfekci? Jo, už ji tady vidím, už ji vidím. To a jenom jsem si řekl, namátkově zeptám se, jestli nenarazím na někoho, kdo ji nemá. Přátelé, má naprosto každý prodejce, opravdu si troufám říct, že si dávají záležet, aby ji měli všude, protože pěšákům třeba dáváme desinfekci i my v kanceláři. Ti, kteří přijdou s tím, že ji zapomněli nebo že ji třeba ještě nikdy neměli. Tak, ahoj, ahoj. Tak, tady z Dubňan někdo, děkujeme za všechny prodejce. Přátelé, mě neděkujte, dokud sem budete chtít jezdit, tak já budu se snažit mít otevřeno, aby když už jedete, aby... tak koukám, zajíčkové stále nemají zelený. Já to snad dokonce oslavím, hele, až tady na tom vyrazí první stébelka. Takže přátelé, zajíčci pořád mání, jo? Pořád mání. Já jsem se ještě nezeptal ani jednou, za co jsou? Tak, malý 150, velký 250, a tady jsou tři velikosti. Tady jsou ještě úplně malí. Aha, a mají další zuby, takže jsou taky za 150. Takže přátelé, 150, 250. Vidíte, zajíčci, brejle, na Blešáku koupíte vše, nejenom poklady z půdy. Jo, tak dokonce tady, to už jsou jakože ty, to jsou ty kvalitnější. Tak pro ty z vás, kteří si myslíte, že by to ještě k něčemu bylo, tak je tady máme za kolik? Za 20, prosím pěkně. Za 20 na místě jednoduché V52. Jo, 52. Si můžete koupit tady ten ksichtokryt za 20 peněz. Tak díky, ať se daří. Tak jdeme dál. Tady musíme něco omít, nějaký ten sníh, abychom viděli, co tu máme za poklady. Vidíte, gramodesky. A ty se mi taky posledně kdo si ptal. Říkal jsem, že je skoro na každém Blešáku najdete. Cože? Z čeho je ten králíček? Hele, to je normálně sláma zabalená s něčím a prý jsou v tom nasazené ty travní semínka, aby, jak se to zaleje potom, tak aby to rostlo, ale... Upřímně, měl jsem za to, že už to tady minimálně dvakrát zmoklo, tak jsem čekal, že třeba za 14 dní už půjdu a bude to mít zelený pačesy, což mě teda překvapilo, že nemá. Zdravím tady Petra na Lužiny, nebo do Lužin, vždycky to říkám stejně a nevím, co z toho je správně. Tak, krátká reklama, textilní autokoberce, přátelé. Dneska si můžete s Čovíčkem od této firmy popovídat na místě jednoduché V46. Pokud mají do zájem o krásný doplněk do auta. Koberečky vidíte krásně i s těma dírama na špuntíky. Já už teď skoro nic nevidím, protože tady začalo tak divně sněžit mokře, že už mám telefon celý mokrej. Tady zdravím Adrlež, na tu jsem zapomněl, vidíte to, přátelé. No jo, jo, tady to píšete dobře. Ono, čím ošklivější počasí, tím v podstatě
víc prodávají, protože se snaží samozřejmě prodat co nejrychleji, za co nejmenší peníze, aby se toho zbavili rychle. Pak nás samozřejmě začnou už v 10 hodin bombardovat, že by chtěli jet pryč. Pustíme prvního a za ním se spustí lavina. Mnozí mě za to kritizovali, že je tady držíme násilím. Přátelé, umíte si představit, že sem přijedete jako návštěvník, zaplatíte tamhle 70 korun, najdete na parkoviště a pak, když přijdete do placu, zjistíte, že jsou tady 3 prodejci? Tak asi proto. Prostě prodejci počítají s tím, většina těch prodejců kouká na předpovědi, takže jsou připraveni takto s igelitem, třeba se stánkem a podobně. No a pak přece nepošlu lidi domů, nebo nepustíme domů, abyste přijeli a neměli z čeho vybírat. Takže zdravím, pan Mikula tady, koukám, se mi už taky připojil. Je zas víc kecám, míň koukám na pozdravy. Nevadí, přátelé, projdu to. Samozřejmě platí, že pokud někdo z vás zahlídne něco, co se mu líbí, napište, vrátím se k tomu. Jinak psali mi do komentu, nebo mi to psali snad do zprávy, už nevím teď přesně, já jsem to četl moc. Kartičky nějaký, teď nevím, Ježíši Kriste, co to bylo, Pokémoni. Když tak, jestli se koukáte, já jsem vám říkal, že máte koukat na živá, když to jinde zahlídnete, tak se mi připomeňte, vím, že tam něco takového bylo. Samozřejmě ti, co koukají pravidelněji, vědí, že asi skleróza, nevím, ale něco vidím a tak mě to vždycky zaujme, že pak zapomenu na to, co jsem říkal. Víte, někteří to prostě vyřeší jenom otevřeným kufrem, do kterého pak nesněží, neprší. Spousta bot, boty za 50, tady koukám. Takže na místě E49. Plný autobot, zdravím, chlapci. Plný autobot, pokud někomu už docházejí, jako mě. Já už musím, přátelé, musím. Jenomže já chodím do jednoho jediného krámu, do nadměrného obuvi na Žižkově. Protože bohužel jinde na mě boty nemají. Abych teď neplácel nějaký nesmysl, já mám myslím 52. Prosím pěkně, veliký, obrovský, dětský lyže. A už se mi rozpadají, už je mám víc jak půl roku. A že je nešetřím, byť teď nižší váhou. Za tu centrálu, vidíte to, takže máme, ježišmarja, jak je daleko. Ale to je na Včku, takže tam já určitě projdu ještě. Myslíte na to, když tak mi to ještě připomenete. Teď bych se vracel nějakých zbytečně moc. A nechci riskovat, že začne valit víc a nestihl bych to. Ale určitě se tam můžu zaseknout, jak půjdu kolem. Pokud tedy nenarazíme na nějakou další jinou. Zdravím, ahoj. Takže se určitě kouknu, až budu zpátky na Včku. Tak. Mácháč, velké pozdravy z Mácháče. Schválně, jak máte tam u vás? Taky vám tam padá tenhle ten bílej, na Prahu musím říct bílej hnus, ti na horách, ti jsou šťastní, že to padá. No. A kde pak ty máš vystavíno dneska? Nazdár. Já jsem tam dneska jenom elektro, nějaký gastro. Jo. A zase jsem pít. No ne, to na to, jak velkým autem si přijel, tak teda moc toho venku nemáš, hele. No. Nebo se žlínej to vytahovat, viď? Ne, mám nervy, pichnul jsem. Pichnul si. No to se stane, no. Ale ne tady u mě, ne? Ne. Ne. To by mě mrzelo dvojnásob, hele. Tak, přátelé. Měj se krásně, ať se daří. Takže zdravím tady do Dvora Králové. Přátelé, ještě takovej malinký. Včera už jsem možná byl docela odměřený na některé, nevím jestli některé z vás, ale proběhlo to třeba mezi, já nevím, 5 volajícími. Já nepochopím prostě ty myšlenkové pochody člověka, který chce vědět, jak máme otevřeno, najede si na naše stránky, na Facebook, na cokoliv, kde všude máme napsáno i datumem, že prostě 30. a 31. máme otevřeno a přesto mi volají a jejich první věta je dobrý den, já tady čtu na vašich stránkách, že máte otevřeno. Přátelé, když ten telefon zvednu už postý, podvoustý,
tak se nemůžete divit, že už jsem nepříjemný. Když vy mi vlastně čtete moje stránky do telefonu a ptáte se, jestli třeba si nevymýšlím, nebo jestli mi ty moje stránky nedělá zahradník z Ředhoště, nebo já nevím, co prostě se vám honí hlavou. Když kouknete na stránky, kde je napsáno, že je otevřeno, zavoláte a zeptáte se, jestli máme otevřeno. Jo, to jako nevím. To je jako nastoupit do metra a zeptat se, jestli jedou dál, jo. To je, nevím prostě. To je jenom jako takhle, že včera už někteří byli fakt odměření. Nejhorší je, když vám to někdo napíše do zprávy, to znamená, on si musí otevřít ten Facebook, kde to na něj vykukne, kde to všude píše, spousta komentářů, spousta článků k tomu a přesto on napíše zprávu, jestli máme otevřeno. Takže mě to upřímně jako naštve, protože se o to fakt staráme. Společník prostě hned, vždycky v neděli, v pondělí, jo, nazjišťuje, co se dá. I aktuálně ve čtvrtek zjistí ještě, jestli se něco nezmění. Pošle to, dcerka to hned hodí na internet. Takže se snažíme opravdu pro vás maximálně aktualizovat tyhle informace, aby ti, co mi potom volají, řeknou, já to mám 60 km, tolik já to mám do práce, vážení přátelé, jo, ne za zábavou, takže... Takže tíhle ti mi potom volají a ptají se, jestli náhodou jsme se třeba nespletli, jestli jsme nechtěli ve skutečnosti napsat, že máme zavřeno, nebo já nevím. Takže to bylo jen tak, jako ještě na vysvětlenou. Tady koukám Děčín, zdravím do Děčína, přátelé. Takže já už nevím, co jako k tomu víc říct, přátelé, jo. Je to vždycky, když je nějaký svátek, je to vždycky, když je nějaká šílenost na vládě rozhodnutá. Vždycky ty páteční, to já nemůžu v pátek dělat nic jiného. Já opravdu v pátek říkám, teď to bylo skoro 400 telefonátů. SMSky ani nepočítám. A nejhorší na tom je, přátelé, že mi volají lidi, kteří přijdou z práce domů, chtějí odpočívat, natáhnou se na kanapíčko a volají mě, který už na tom kanapíčku natažený jsem, protože jsem taky z práce doma. A diví se, že nechci pracovat. Že ten telefon nechci zvednout a nechci si s nima povídat. Takže to je prostě přesně nátura toho bohužel našeho národa. Přijdeme z práce a jdeme otravovat ty, co jsou doma a budeme po nich chtít, aby byli v práci. Nedej bože, aby to někdo chtěl po nás, že jo? Aby mi někdo řekl, ahoj kluci. No jistě. Kdyby začalo ještě navíc nějak chcát nebo něco, tak určitě, jo, ale počkej, že budeme pouštět dřív samozřejmě. Jo, tak se nám déšť změnil v tuhle chumelenici a ku podivu začalo i přituhovat. Tady zase něco běží někde. Co to je? Chlapci, vypnout to. Tak, nevidím důvod. Prázdný auto, akorát to smrdí do placu. No. Jinak tady vidím zase připomínku na heslo. Není náhodou zákaz trhu? Tak pane, není. Opravdu přečtěte si to, říkám to každému, přečtěte si to. Je zákaz tržnic, tržišť, tržních míst, veletrhu, já nevím čeho všeho. Ale trhy je samostatný právní subjekt, který tam prostě není. Na trhy udělali potom ještě nějakou úpravu v bodě 7. A jediné omezení je dodržovat rozestupy. Proto se, přátelé, koukněte, máme takto označený farmářský sektor, který jsme teda už otevřeli, protože jsme se rozhodli, že na úkor normálních prodejních míst zabereme velký plac, aby jsme dostali naplnění litery a máme tady nějakých přes 900 metrů čtverečních, na kterých rozhodně nemáme víc než 12 prodejních stánků a rozhodně ne víc jak človíčka na 15 metrů čtverečních. Jo, bohužel takto prázdné, protože jsme čekali, že zelinářů přijede víc, že přijedou i uzenáři. Všem jsme dali vědět, že je otevřeno. Bohužel měli strach přijet. Tady musím teďkom, přátelé, trošinku. Kde je tady kdo od toho? Haló? Tak ho zavolej, ať si to dá pryč z toho plotu, jo?
Jo? Ten plot je tady jako ohraničení, ne jako opěrná zeď. Pryč to dej z toho plotu, jo? Dej to dolů z toho plotu. Ten tady není pro tebe, jo? Tak. Je to mobilní plot, může se převrátit. Pryč to z toho dej. Jde to, přátelé, jo? Dáte se mobilní plot, abyste ohraničili sektor tak, jak si to vláda přeje, a hned vám o to začnou opírat věci. Vůbec jim nedochází, že to je vlastně jenom drátěný plot na betonových patkách. Tady Domažlice zdravím, Havířov zdravím. Čest práci. Taky. Dobrý den. Z Nový Obidžova. Tak, tady víte, pozdraví z Nové Obidžova, přátelé. Koukneme se, jaký tady máme dneska uzeninky. Zdravím, dobrý. Vidíte, krásně otevřeli jsme farmářský. Tak už můžeme nabídnout tady švestičky z vlastní zahrádky. Tak vidíte, to byli návštěvníci z Nového Bydžova. Přišli se podívat, jak vypadá otevřené nákupní centrum pod čirým nebem. Takže přátelé, koukám 440 živě. Takže pro ty z vás, kterým přišlo upozornění a nevíte, na co to vlastně koukáte, tak prosím pěkně, procházíme se po Blešintrhu v Praze. Blešintrhy u Elektry, u Elektry 7. Otevřeno naprosto každou sobotu, neděli. Pro návštěvníky od 6 do 14. Pro prodejce od 4 do 16. Tak, já to takhle proběhnu tady mezi lidma, pardon. A vidíte, sektor VZ je prázdnotou. Návštěvníci, prosím pěkně, pokud neznají heslo, které budu za chvíli říkat, tak vstup za 20 korun přes turniket, 70 korun osobním vozem, parkoviště, parkovné po celý den a dodávky 100 korunku. Dodávky už tradičně říkám, parkujou vzadu, dodržujte prosím pokyny pořadatelů, není to sranda, že máme ty parkovací místa vzadu, aspoň tak neblokujete osobáky vepředu. Tak, vidíte, někteří ani nevybalují, když sněží. Ahoj. Ahoj. To nevíš, z které strany to zakrývat, viď, tyjo? Kde, já nevím. Jo, tak oni se šli jenom podívat. Ale mají v ruce i to, ne? To chtějí od nás tady, ty kurvy. Hele, můžou mít v ruce, co chcou. Jo. Tak. Hele, to jich je dost, ale když se něco děje, tak nevidíš žádnýho, no. Tak přátelé, vidíte, ani jsem si nevšiml, protože tady máme návštěvu. Asi se přišli projít a podívat se a koupit něco na chaloupku třeba. Tak, na tu centrálu, jasně, já se tady jdu teď prosmíknout do boku. Teď jenom, bylo to na Včku, nebo to bylo už na Ečku? Jo, já teď nevím, kde ta centrála byla, ale tady asi ne, když jsem byl tady. Ne, takže to bylo na Včku. Takže to bylo na Včku. Tak se jdeme podívat. Ty tady máš centrálu? Jo, máš. Za kolik máš tu centrálu? 3,5. Za 3,5. Za 3,5. Tak a to je. Honda. Hele. Pojď mi k tomu něco říct. To je normálně na čistý benzín? To je, ano. Benzínová. A to má, já tady nevidím zásuvku, jo, jednu zásuvku jedna to má, jo? Jedna zásuvka, ale to je malý proud na 800 W. 800 W jenom. Takže, prosím pěkně, centrála na benzín, Honda na 800 W jenom. A cena si říkal? 3,5 tisíce. 3,5 tisíce na jednoduchým V33, vlastně teď. To vidíte i z videa, kde to přesně je. Tak. No a já půjdu. Heslo platí, ne. Pro auta bohužel už ne. Měli jsme to i pro auta. Ne, že by mě to nebavilo. Ale měli jsme tady výstupy. Docela nepěkné, nepříjemné. Z řidiči, kteří si mysleli, že když řeknou heslo, takže vlastně v ten moment se mu snad otevře i nákupní centrum, aby tam mohl vjet autem. A byli tady docela nepříjemní na pořadatele. Já jsem s nima měl taky výstup. Začal dobrý den, začal prostě vyhrožovat tady lidem a podobně, takže jsme se rozhodli,
že kvůli takovým lidem nám to nestojí za to. No, vidíte, farmářský trh zeje prázdnotou, máme tady kolik? 1, 2, 3, 4, 5 stánků, ale připraveni jsme jich pojmout ještě dalších minimálně 7, přátelé, 7. To znamená, že pokud na to kouká nějaký zahradník nebo uzenář, zítra to tady bude taky a budou pro vás brány bleších trhů otevřeny. Přijeďte, krásně si místečko dostanete, prostor kolem. No jasně, slabá centrála, no, slabá. To je vyloženě na takový nějaký malý kutání, no. Ono upřímně, když ji máte na chatě, teď mi to tady zase vrčí. Mám úplně mokrý telefon, mokrý ruce, zmrzlý ruce, přátelé. Je to maso. Kdybych jenom tušil, jaký bič na sebe ušiju, tím, že jsem slíbil, že budu... Že budu takhle mrznout. Oh dear. Hele přátelé, mně se tam líbily švestičky, protože mi to přivádí na super heslo. Takže já to teď akorát ježiši, co jsem to chtěl? Tady čtu s bouchačkou něco, pan Škrabálek píše. Do kolik hodin otevřeno? Standardně do 2 hodin otevřeno, prosím pěkně. Do 2 hodin, do 4 vyklízejí prodejci plac. Jo, už jsem si vzpomněl, chtěl jsem vlastně říct heslo. Takže přátelé, já to teď řeknu dopředu, aby to byla jistota. Ale dneska uděláme heslo švestičky. Když je tam měli pěkně, sice v čokoládě, ale švestičky se mi líbilo heslo. A pokud někdo bude mít chuť si vysoutěžit taky nějaký ten prezent, tak doplněk k tomuto heslu, jak už víte, bude, ano, byť se plete, bude hujer meteleskum bleskum. Myslím si, že to není moc složitý. Minule s tím počasím, někteří to chodili, měli napsané v telefonu a stejně to pak nakonec skopali, když to četli. Ale sná se taky cení u nás. Takže přátelé, heslo švestičky a soutěžní část hesla je hujer meteleskum bleskum. Slyšíme se dopředu. Tak, ještě to potvrdím. Takže přátelé, heslo bude standardně švestičky. A pokud někdo bude chtít nějaký předmítek a podobně, takže doplněk bude hujer meteleskum bleskum. Ano, slyším, takže klasické jsou švestičky a za odměnu meteleskum bleskum. Ale i s tím hujerem, ať nezapomínají na hujera. Hujer meteleskum bleskum, takhle to má být správně. Tak, prosím pěkně, ptá se mi tady někdo na panenky. Úplně na konci Včka, to zelené auto, často mývaj. Pak tady bývá ještě jeden tranzit, popsaný tuším půjčovna lodí nebo něco takového. Ale pochybuju, že dneska v tomhle počasí to někdo vyndá. Vidíte sami, že oni ty pulty mají zabalený, že to ani nemají vystavený. Opravdu teď sněží docela dost. Takže, Jaroušku, chodíš po nich, jestli mají ty desinfekce všichni, aspoň okay, vystrčené. Já se právě na některých to ani nemohu najít, ale... Říkám, nebudu tam zbytečně panikařit u nich. Dobře, super, děkuju. Tak, a co ty klobásky? Co je s něma? Co je s těma klobáskama? Tam vzadu, já teď ani nevím, jestli je tam měl, abych nekecal. Přátelé, já jsem došel na konec sektoru D. Do rezervací vám už nepůjdu, protože tam fakt je problém s něma, že nechcou, mají strach. Ze závisti, že by jim lidi záviděli a zbytečně jim komplikovali život, že tady prodávají, vydělávají. A krásně to tady napsala paní, krásně, hujer meteleskum bleskum. Takže přátelé, já nevím, co vám víc ukázat. Nenapadá někoho z vás ještě něco, co jste tam někde viděli a chcete, abych se tam k tomu vrátil? Já tam klidně zajdu, máme půl hodinky teprve za sebou. Dneska vidíte v tomhle počasí, ani rodinka Berouskových nevyrazili. Nechtějí, aby jim to všecko zmoklo, protože opravdu předpověď zněla,
90%. Jo, grilovaná, helejte, vepředu v bufetu, tam vám daj, ale všecko do polystyrenu sebou. Klobásu, polívku, myslím, že noky tam jsou taky k mání, pizza se dělá, ale všecko do krabic, všecko do polystyrenu sebou. Nic z toho nemůžete bohužel konzumovat u nás na místě. Samozřejmě, co vám budu vyprávět, na parkovišti se těch krabic válí milion, takže je jasný, že každá druhá krabice skončí na parkovišti, protože to lidi zežvejkají u auta a tak ji tam odhodí. No, přátelé, pokud někoho něco nenapadne, já se tady v tom větru asi nebudu dál snažit něco objevit. Pro mě je důležitý, že jsem vyrazil, nezmokl, potěšil spoustu těch, co se na to koukají doma z kanapíčka, ať už z důvodu zdravotního, nebo se jim prostě nechce do téhle ty zimy, do toho sněhu. Vidíte, prodejci sami říkají, že se jim taky nechtělo, ale u některých bohužel není na zbyt. Prostě musí přijet, aby aspoň nějakou tu korunku dokázal vydělat, přivezl domů, potěšil rodinu. Takže přátelé, dneska už ten blešák není o tom jít si jen tak z plezíru, dneska už to vysloveně 90% těch prodejců dělá z existenčních důvodů. Bavil jsem se ze spoustou těch prodejců, jsou rádi vůbec za to, že aspoň je vidět to zboží na tom internetu, co tady mají. Mnoho prodejců prodalo zboží další víkend nebo druhý den ve víkendu, poté co nějaký zákazník něco viděl na internetu, tak se přišel podívat a koupil tady na místě. Přátelé, já už bych vám teď asi fakt ukazoval jedno a to samý. Co znamená koc švestičky? Aha, tak máme tady někoho nově příchozího. Prosím pěkně, když chcete jít na blešák, máte to kousek, jdete pěšky nebo MHD, tak přijdete k turniketu a když řeknete heslo švestičky, dostanete se zadarmo na blešák. Ti z vás, který máte víc kuráže a řeknete k tomu ještě heslo Hujerme teleskum bleskum, tak vy můžete ke kanceláři nebo do kanceláře, k okýnku a tam si můžete vybrat z některých našich reklamních upomínkových předmětů, magnetky, pohledy máme, tuším placky ještě nějaký, děvčata vás tam spravedlivě odmění. Takže přátelé, já se tady asi s vámi rozloučím, protože vítr už mi sfoukává i kapuci a začíná mi foukat i na uši, ale nezdrhám kvůli počasí, zdrhám, protože vám nemám už co nabídnout. Takže se budu těšit zítra, to si ještě přečtu tady, mezi blešákem a trhem, kde to je, mezi Ježíši Maria, kolik za tyde probedný, příteli, píšeš mi to do modrýho, kdo to je, já to pak neto, to jsou ty, u kterých stojím, tak ti to zjistím, neboj se, ale já si tady potřebuji přečíst něco a furt mi to odstřelujete těma modrýma nápisema, mezi blešákama, Ježíši, prosím, chviličku, já to nepřečtu asi, ty modrý nápisy, ahoj. U nás zákaz trhu, nevím proč, u nás nemohou prodávat bufty s sebou a tam to jde. Je důležitý, pod čím to máte jako vedený, milí příteli, jo? Tady píšete, jaký je rozdíl mezi blešákem a trhem. Blešák je trh. Pokud jedete někam na burzu, která je psaná jako tržnice, tak samozřejmě tato má zakázané. Jo? Já už jsem to vysvětloval na začátku, a když tak si přečtěte i všechny zprávy, které tomu máme u nás, vyvěšené, včetně vyhlášky, kde je jasně napsané, co je zakázané. Tak a teď jsem tady u těch reproduktorů, takže Patriku, kde jsi? Nebo kdo tady je od toho? Co za ty bedny? Jestli jsou to teda tyhle bedny, příteli, jo? Nevím, ale já tady jiné neviděl. Zdárec, dobrá, tady Baník Ostrava. Co za ty bedny? Dvojku, no. Dvojku za ty velký vzadu? Za obě? Jo. A za ty malý? Pětistovku. Pětistovku, takže velký dvojku, malý pětistovku. Tohle je basák jenom, nebo je to? Jo, jenom basák. Jenom basák, za kolik? 700. Za 700, prosím pěkně. A právě prochází revitalizací. Tak, co tam máš? Ty kráso, co to je?
Gastro, plynový hořák, elektrická trouba. Elektrická trouba, plynový hořák, za kolik je? 8. Za osmičku, přátelé, vidíte, proto má tak velký auto, no jo. Proto má tak velký auto, on si tady veze pec, doufám, že tady nebudeš vařit, dívej se, už tady má míchačku na těsto. No jo, za chvíli tady začne válet rohlíky, hele. Takže přátelé, cenu beden jsem vám řekl, jestli vám to takto stačí, já se s vámi rozloučím. Jinak človíčka s bednama najdete hned na začátku sektoru E, dneska na místě E35, proti zavřenému bufetu, takže nebude těžké ho najít. Tak a přátelé, já se rozloučím, už opravdu teďkom, skutečně. Takže popřeju všem krásnou sobotu, pokud možno bez covidové bytí. Budu se na vás těšit zítra v 9 hodin, vyrazím, ať prší, ať sněží, ať je jakkoliv. A zase si popovídáme hezky, třeba vám i tady zjistím ceny nějakých krásných věcí. Pokladu z půdy je tady spousta. Takže se loučím, Bleši trhy u Elektry, nákupní centrum pod širým nebem. Zbožíčko nejlepší.